Speciálně bylo řečeno, že když se něco vrve s lidskou tváří, tak to tak trochu smrdí nějakým průšvihem. Víme, že dneska k žádnému průšvihu nedojde a zvládneme to se ctí. Program sympózia nebudu nějak dlouze představovat. Měli jste možnost se s ním seznámit na webových stránkách a věřím, že jste se na něj podívali, když jste se k nám hlásili. Nicméně máme naplánovány tři panely, respektive začínáme tiskovou konferencí, která bude bezprostředně následovat po tom mém úvodu. Následně tedy máme tři panely, v kterých se věnujeme třem různým tématům spojenými vlastně s problematikou digitálních práv, digitalizace. Věříme, že jsme vybrali témata, která jsou velmi aktuální. Jednak je to téma umělé inteligence, konkrétně využívání umělé inteligence v médiích. To bude ten první panel. Další panel jsme nazvali dezinformace jako sociální problém. Chceme tam nahlédnout vlastně problematiku dezinformací možná z trochu jiného úhlu pohledu, než je běžně nazírána, zejména tedy z toho bezpečnostního. My se tomu budeme věnovat více z pohledu jakéhosi sociálního fenoménu. Následovat bude pauza, pak představí svoji prezentaci kolega Tom Fredrik Blenning, náš norský partner, který tady teď ještě není, protože dorazil někdy hluboko v noci kvůli zpoždění letů, takže má volno až do 11 hodin a dorazí na tu svoji prezentaci. A na konci potom bychom měli vlastně panel nazvaný Digitální doba in nebo out, kde se chceme věnovat zejména fenoménu digitálního vyloučení. Tolik tedy k tomu dnešnímu programu. Já ještě než přejdeme k té tiskové konferenci, kde představíme výsledky výzkumu, který byl realizován na začátku listopadu, takže je velmi, velmi čerstvý, tak ještě představím vlastně vůbec náš projekt, členy našeho projektového konsorcia a stručně zmíním, co všechno jsme v rámci projektu za poslední dva roky udělali, protože tohle sympózium je jakýmsi završením celého toho projektu a má tady sloužit i k tomu, aby jsme veřejnost seznámili s tím, co všechno jsme za ty dva roky dělali. Ten projekt jsme nazvali stejně jako dnešní sympózium Digitální doba s lidskou tváří. Tím prvním, respektive já ještě možná začnu představením našeho projektového konzorcia. Tak moje jméno je Jan Vobořil, zastupuji tady organizaci Juridicum Remedium. My jsme vlastně hlavní řešitel toho projektu. S námi potom spolupracuje Středisko žurnalistiky umělé inteligence Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, které zde zastupuje pan Václav Moravec. Dále zde máme paní Alžbětu Solarčík-Krauzovou z Ústavu státu a práva a paní Adrianu Dergam z Prague Center for Media Skills a ještě tedy do toho našeho konzorcia patří pan Tom Fredrik Blenning z Electronics for Post Norge, který tedy dorazí, jak jsem říkal, později. Tak a teď už pojďme k těm výsledkům našeho projektu. Ten projekt jsme začali vlastně výzkumem jednak kvalitativním, jednak kvantitativním. Ten kvalitativní se zaměřil vlastně na lidi, kteří jsou nějakým způsobem digitálně vyloučení nebo ohrožení digitálním vyloučením. Jednak to byli lidé, kteří nepracují s digitálními technologiemi, jednak to byli lidé se zvláštními potřebami, kteří mají tedy například nějaká zdravotní omezení. Následoval poměrně rozsáhlý výzkum mezi novináři, kde jsme se zaměřili na celou řadu otázek týkajících se digitálních práv, práce s digitálními technologiemi. Bylo do něj zahrnuto zhruba 700 zástupců médií, ať už novinářů, lidí z marketingu, techniků a tak dále. Tak to byl další náš výstup, poprosím další slide. Toto jsme prezentovali na kolokviu v říjnu minulého roku. Poprosím další slide. Dále jsme připravili semestrální vzdělávací kurz na Fakultě žurnalistiky, kde jsme jednak připravili poměrně obsáhlá skripta věnovaná právě digitální problematice. A jednak jsme zde měli sérii přednášek, které se právě zaměřily na různá témata spojená s digitalizací, s digitálními právy. Naším cílem bylo zejména tedy u studentů žurnalistiky
jim otevřít, řekněme, nové obzory v této oblasti, které můžou být přínosné pak pro jejich práci. Následoval pak cyklus vzdělávacích videí. Ta videa, nevím, jestli možná budou i během přestávky potom prezentována v předsálí, nicméně určitě jsou pak k dispozici na našich stránkách a cílem zase je tedy ta videa cílit na pracovníky médií, případně budoucí pracovníky médií. Pak zde máme příručku, za kterou tedy hlavní podíl na ní měla paní Adriana Dergam z Prague Center for Media Skills. Ta příručka je zde, můžete si ji opět vzít v předsálí a cílem té příručky je tedy zase představit zejména novinářům ta digitálně právní témata. No a nakonec máme tady naše sympózium, které probíhá právě teď, takže to bude jakési završení té naší snahy. A krátce tedy ještě všechny ty výstupy najdete na této webové stránce, všechno je v elektronické podobě, něco i v papírové, takže kdo co preferuje, tak si může zvolit. Na závěr bych ještě rád poděkoval vlastně podporovateli našeho projektu, to znamená systému norských fondů. A chtěl bych také poděkovat dopředu vlastně tlumočníkům do českého znakového jazyka a společnosti B, která bude zajišťovat přepis do titulků. To, proč nestačí přepisovat do titulků, proč je potřeba i tlumočit do českého znakového jazyka, se dozvíte mimochodem v tom posledním panelu. Takže paní Dana Prelová, která právě tlumočí, a pan Fedor Krajčík. Tak a já bych teď předal slovo panu Václavu Moravcovi a panu Ivanu Cukerovi, kteří nám představí vlastně základní výsledky toho výzkumu, který tady dnes budeme prezentovat. Hezké dobré dopoledne. Velké díky Janu Vobořilovi, Báře Štičce a Hinkovi, kteří za Juridicum Remedium nás do toho projektu jako Fakultu sociálních věd a katedru žurnalistiky přizvali a z reakcí studentek a studentů, zvláště po nástupu generativní umělé inteligence, je zjevné, že to téma i právní problematiky nebo normativního ukotvení digitálních technologií je zajímavé. My jsme, jak bylo řečeno, jako Fakulta sociálních věd dělali tři výzkumy, první ten kvalitativní, druhý kvantitativní v redakcích českých médií. Na stránkách Juridica Remedia máte výsledky obou těchto výzkumů a mám radost, že se nám nakonec podařilo nad rámec toho projektu uskutečnit i kvantitativní výzkum v populaci, kdy data sbírala společnost Median a díky Ivanu Cukerovi a lidem z Medianu, že s námi na tom sběru dat spolupracovali. Berte to, co máte k dispozici v tiskové zprávě, kterou jsme pro vás připravili, která obsahuje ty jednotlivé výsledky toho kvantitativního výzkumu v populaci, který byl uskutečněn, jak bylo řečeno Honzou, na počátku listopadu na reprezentativním vzorku bezmála 1100 respondentů, a poprosím o první slide, tak jsme se snažili, aby ty otázky, které jsme do toho šetření dali, aby reflektovaly i obsah těch tří panelů, které dnes pro veřejnost uzavírají ten projekt norských fondů a projekt digitální doby s lidskou tváří. Když začnu těmi prvními otázkami, tam jsme se snažili zjistit mediální konzumaci a způsoby mediální konzumace, krom toho, že lidé získávají a narůstá počet nebo část populace, která získává primárně informace ze sociálních sítí, a tam se v rámci toho výzkumu potvrzují ty výzkumy, které jsou pravidelně dělány ku příkladu Reuters institutem a Oxfordskou univerzitou Digital News Report, tak jsme se inspirovali Pew Research Center ve Spojených státech amerických, abychom i do budoucna měli srovnání, a ještě předpokládám, že budeme s Juridicem Remediem do konce ledna publikovat na stránkách i další výsledky, které vzhledem
k té kratší době zpracování, kterou jsme měli k dispozici pro toto sympozium, protože jsme chtěli co nejčerstvější údaje chování populace, tak jsme tam dali otázku, která se týká mimořádné události a primárního zdroje, ke kterému populace jde, když dojde k nějaké mimořádné události. A tady se ukazuje, že lidé preferují vyhledávače. Máte tam 40% preferenci publika, která sahá po vyhledávačích, pak je to teprve ten oblíbený zpravodajský web nebo portál, následuje televizní stanice, to především u té starší populace. A na vyhledávače častěji spoléhají ženy ve 43% než muži, kteří jsou v tomto ohledu zastoupeni 36% a zpravodajský portál, tam je preference u mužů signifikantně vyšší než u žen, 31:10. Ženy také častěji tendují k televizní stanici nebo ty další doplňující informace získávají od členů rodiny v tom fyzickém prostoru. Ten první panel, který se týká nás jako žurnalistiky a to složení máte k dispozici, tam Alžběta Solarčík-Krauzová, tak její problematikou je personalizace a zabývá se dlouhodobě problematikou personalizace. Takže jedna z otázek, která může být k diskuzi v rámci toho prvního panelu, se týkala právě personalizace. Zda populace považuje přizpůsobení obsahu z pravodajského webu konkrétnímu uživateli na základě shromážděných dat o jeho zájmech a preferencích. Za časté, jestli si lidé myslí, že už v České republice funguje personalizace, za přínosné pro uživatele. A pak tam je otázka na bezpečnost. Tady už vidíte ty výsledky, co se týče zpravodajství, tak ta naše společnost nebo česká populace má k přizpůsobení obsahu zpravodajského webu danému jednotlivci, to znamená k fenoménu personalizace, poměrně ambivalentní vztah. Když se podíváme na přínos versus bezpečnost, tak algoritmy na míru považují lidé spíše za přínosné. Tam máme 40% součet při odpovědích určitě ano a spíše ano, ale veřejnost je skeptická k té bezpečnosti. Tady jsme na 29%, pokud sečteme odpovědi určitě ano a spíše ano. Zhruba pětina nedokáže posoudit přínos a zhruba třetina bezpečnost. Takže to je to, co se týče personalizace, o čem nepochybně bude řeč i v rámci toho prvního panelu. Sociální sítě, to bylo další téma. Tady bych poprosil Ivana jako vedoucího projektu za Median, aby vás seznámil s těmi výsledky. Ano, děkuji. Co se týče uživatelství sociálních sítí, tak vidíme, že česká populace je převážně kritická k té kapacitě sociálních sítí sdělovat informace, které jsou věrohodné. My třeba tady vidíme, že s výrokem sociální sítě zkreslují skutečný obraz zastoupení jednotlivých názorových proudů ve společnosti. Souhlasí drtivá většina dotázaných. Když se podíváte vlastně na ten slide, tak je to ta modrá linka. To znamená, máme tady nějaký součet kolem více než 60% těch, kteří říkají, že takový výrok je pravdivý. A ta šedivá barva, to je taková ta střední možnost. Ani souhlasím, ani nesouhlasím. Červená pak značí ten nesouhlas. Ale na druhé straně je poměrně malé množství lidí, kteří připouští, že sociální sítě jsou pro jejich život důležité. A samozřejmě nás asi napadne, že tam bude nějaký rozdíl ve věku, protože sociální sítě užívají převážně mladší lidé. Není to úplně zcela tak, spíše už se dneska liší, jaké typy z těch sociálních sítí, která věková skupina využívá. U mladších víme, že je to více Instagram, TikTok, u starších spíše potom Facebook. Přesto vlastně máme jenom malou část populace, která připouští tu důležitost sociálních sítí a většina je tedy kritická. A tam nevidíme zásadní rozdíl vlastně ve věku. I ti mladší respondenti jsou poměrně kritičtí, myslím, že dokonce v průměru i trochu více než starší k tomu, že například ty sociální sítě názorově radikalizují své uživatele. Tam je velký souhlas a ještě trochu větší v té generaci nějak do 24 let. Tak to asi můžu k tomuto dodat.
asi můžeme jít dál. Jo, teď se přiznám. Ano, ano. Ptali jsme se také na to, do jaké míry lidé využívají na svém profilu těch sociálních sítích veřejné informace. Ptali jsme se tady samozřejmě jenom uživatele těch sociálních sítí a vidíme, že je tady poměrně malá část respondentů, kteří vůbec neznají možnosti zabezpečit si nějakým způsobem svůj profil. Jenom asi 6% jich uvedlo, že o takovýchto možnostech neví. To znamená většina těch, včetně těch, kteří se rozhodli všechny informace na svých sociálních sítích mít veřejné, tak si je vědomo té možnosti nějakým způsobem to omezit. A myslím si, že je to pozitivní výsledek v tom ohledu, že lidé teda znají možnosti nějaké ochrany se před případně těmi problematickými jevy na sociálních sítích, tím, že můžou alespoň část těch příspěvků zneviditelnit pro některé osoby, anebo obecně pro každého, koho neznají. Tak a teď je to zase na mě, protože ta část, o níž mluvil Ivan, tak se vám bude hodit pro možné kladení otázek do toho druhého panelu, který garantuje Juridicum Remedium, to znamená kvalita informací v digitálním mediálním ekosystému. Je zajímavé, že v průběhu toho dvouletého projektu, když píšete nějaký projekt, a teď si dovolím mluvit i za kolegy z Juridica Remedia a Ústavu práva, když jsme psali ten projekt, který se týkal těch normativních aspektů právního rámce médií a žurnalistiky, tak to bylo dávno před fenoménem ChatGPT, který zasáhl veřejnost loni v listopadu a ty další aspekty s tím spojené právě zaměřili ten první panel na umělou inteligenci v žurnalistice, používání nástrojů umělé inteligence v žurnalistice. Takže jsme kladli obecnou otázku, tady vidíte výsledky, jestli populace si myslí, že technologie mají na naši společnost převážně pozitivní nebo převážně negativní vliv. Vidíte, jak to dopadlo, a stáhli jsme k tomu i otázku, za jak velký pokrok pro zpravodajská média a žurnalistiku považují lidé využití nástrojů umělé inteligence při tvorbě a distribuci obsahů, článků, audia, fotografií, videí. Co se týče výsledků detailnějších, tak většina tuzemské populace při tvorbě žurnalistiky nepovažuje nástroje umělé inteligence za velký pokrok. Jenom 34% dotázaných, 15+, se přiklání k tomuto názoru, ale a to prostupuje těmi výsledky i vstaženými pak k ChatGPT, o čemž nepochybně bude mluvit opět Ivan Cukr za Median, tak vidíme zásadní rozdíly podle věku. Nejmladší lidé věk 15 až 24 let vidí žurnalistiku a její vazbu na nástroje umělé inteligence za velký pokrok. Stejný názor má i 44% vysokoškolsky vzdělaných lidí, oproti tomu pouze 28% lidí se střední školou bez maturity. Jak jsem naznačil, můžeme se podívat na ChatGPT a to, co vám řekne Ivana, naváže právě na ty rozdíly, které můžeme v populaci pozorovat. Ano, ChatGPT je velké téma současnosti a tak nás samozřejmě zajímalo, jestli už si ho lidé nějakým způsobem osvojili, protože jeho využívání je poměrně jednoduché. Je to asi ten nejdostupnější způsob využívání umělé inteligence. No a přišli jsme na to, že více než 3/4 vlastně respondentů v tom věku 15 a více let vůbec ještě ChatGPT nevyzkoušela, navzdory tomu, jak jsem tady říkal, že je to poměrně jednoduchý nástroj. Z té necelé čtvrtiny, která už si ho vyzkoušela, tak většinou šlo o to zjistit, co vlastně dovede, případně nějakým způsobem se pobavit. Samozřejmě už nemalé množství lidí uvádí, že mimo jiné také používá ChatGPT na nějaké úkoly v práci, případně ve škole. Ale jako třeba společníka, tam byla taky taková hypotéza, ho vlastně nevyužívá velké množství lidí, jenom 15% lidí řeklo, že aspoň ho vyzkoušelo v tomto smyslu využít. Tam je možná vidět, že je to takový nástroj, který postupně
se stává využíván nějakým praktickým způsobem, až poté, co lidé ztratí nějaké obavy v jeho využívání tím, že se ho vyzkouší, jak jsem říkal, třeba pro zábavu nebo pro to, aby vyzkoušeli, co vlastně vůbec dovede. Co je ale, myslím, důležité, je, že vlastně z těch lidí, kteří využívají ChatGPT, jde drtivě o tu nejmladší generaci. Tam až 2/3 lidí ve věku do 24 let si ten ChatGPT vyzkoušeli. A když se podíváme do starších generací, tak je jenom 25 a 34 let, tak už je to jenom 1/3 respondentů, kteří mají s tím nějakou zkušenost. A když půjdeme ještě víc, pak je to 1/4 a dále ještě klesá to užívání. Takže jestliže obecně v přístupu k internetu, sociálním sítím a tak dále, vidíme nějakou diskrepanci mezi těmi generacemi a čím vlastně starší, tím méně to užívání je prevalentní. Tak u toho využívání umělé inteligence je to ještě násobně silnější tento efekt, takže pokud by se stala významnou součástí třeba na pracovištích využívání umělé inteligence, tak tam bude asi patrný ten problém mezigenerační více než u těch ostatních technologií, se kterými už jsme seznámeni. A poslední dva slajdy, které po vás máme a které najdete v zprávě z výzkumu a mohou zarámovat ten první panel, jehož se kromě Alžběty Krausové-Solarčík účastní i Radka Marková a Jiří Špaček, kteří zastupují redakce, které je možné označit za inovátorské nebo média, která s nástroji umělé inteligence nebo algoritmizovanou žurnalistikou pracují, tak nás v rámci tohoto projektu zajímaly možné normativní požadavky publika na umělou inteligenci a její uplatnění v médiích. Ten první graf se týká zpravodajství psané umělou inteligencí a lidé odpovídali na otázku, jestli považují z pohledu čtenářů, diváků za důvěryhodnější, pokud zpravodajské obsahy vytvořené prvky umělé inteligence schvaluje člověk editor. A tady vidíte, že člověk a zásah člověka do těch textů a kontrola člověka je stále v drtivě převaze prvkem důvěryhodnosti pro veřejnost. A pak ten poslední slide, ten je věnován tomu, jestli by měly být obsahy ve zpravodajských médiích, na kterých se podílí umělá inteligence, a tu otázku jsme rozdělili na dvě části, nebo tu problematiku jsme rozdělili na dvě části. Umělá inteligence kombinovaná s člověkem, novinářem, a tady, ano, to je tenhle graf, to je a ten první graf se týká kombinace člověka, novináře, a druhý graf se týká pouze umělé inteligence bez zásahu člověka. Vidíte, že 71% dotázaných v kumulaci nebo v součtu těch odpovědí určitě ano, spíše ano. A zatímco, když jde pouze o nástroj umělé inteligence, tak že by měly být označením a upozorněním na umělou inteligenci. Zkrátka ta transparentnost, o které bude řeč v tom prvním panelu, to, co deklaruje i Pařížská charta, pokud jste ji zaregistrovali, zveřejněná 10. listopadu, o čemž Monika Hanech jako moderátorka toho prvního panelu a naši diskutující budou mluvit. Takže budeme rádi, když výsledky toho výzkumu, krom toho, že jsou na stránkách Juridika Remedia, budou i inspirací pro vaše otázky v těch panelech dnešního sympozia. Děkujeme za pozornost. Tak dámy a pánové, já poprosím Hinka, jestli by ještě přeskočil do prezentace, kde bych vám já představil ještě další aspekty toho výzkumu, které se více dotýkají lidských práv. A konkrétně jsme vybrali dvě taková témata, která právě budeme představovat i v tom druhém a pak ve třetím panelu. To znamená, ptali jsme se lidí i na otázky, které souvisí se svobodou projevu na internetu, s vnímáním svobody projevu nebo s vnímáním toho, jestli má být internet nějakým způsobem regulován.
A pak jsme se také ptali na digitalizaci veřejné správy, na její vnímání, na dopad, vlastně na důstojnost člověka, riziko diskriminace lidí v souvislosti s digitálním vyloučením. Tak, pokud jde o otázku svobody projevu na internetu, tak vidíte, že jako poměrně větší část lidí se na internetu cítí být svobodná. Ta tmavě zelená část toho prvního grafu a ta světle zelená nám ukazují tedy ano a spíše ano, takže nicméně pořád jako je to lehce nadpoloviční většina, to znamená pořád jako je zde nějakých zhruba 30% lidí, kteří se cítí nesvobodně a nějakých zhruba, pokud dobře vidím, 10-15% lidí, kteří na to nemají nějaký vyhraněný názor. Pokud se podíváme na rozložení vlastně skupin podle nějaké politické orientace, tak vidíte, že nejvíce svobodní tedy se cítí stoupenci nějaké ekologické politiky, liberálové, naopak podprůměrní jsou v tom tedy konzervativci, případně stoupenci národní politiky, nicméně i u těchto skupin, kde bychom možná čekali, že ten podíl lidí, kteří se cítí nesvobodně, bude větší, tak je tedy nad 50%. Poprosím Hinku další slide. Tady jsme se ptali vlastně na názor, jestli má stát regulovat internet proto, aby zabránil lživým informacím, případně aby zabránil šíření extrémně násilného obsahu. Vidíte, že zase pro tu regulaci je jako více lidí než proti regulaci. A u toho živého obsahu je to téměř 50%, u toho extrémně násilného je to více než 60%. Pro mě možná osobně překvapující bylo to, že mnohem většími příznivci té regulace ze strany státu jsou lidé mladí oproti lidem starým nebo starším. Zároveň lidé, kteří se prezentují jako liberálové oproti například konzervativcům, takže to asi taky máme nějaký posun tedy ve významu slova liberál. Poprosím další slide. Tady máme poměrně zajímavou korelaci vlastně mezi těmi lidmi, kteří preferují regulaci internetu kvůli tomu extrémně násilnému obsahu versus lidé, kteří preferují tedy regulaci kvůli šíření lživých informací. Tak vidíte, že jako v řadě těch čísel ta skupina, která preferuje vlastně regulaci kvůli tomu živému obsahu, není stejná s tou skupinou, která žádá regulaci kvůli tomu extrémně násilnému. Jinak my jsme se ptali nejen na regulaci ze strany státu, ale i ze strany technologických společností, jestli vlastně technologické společnosti, ti velcí poskytovatelé obsahu, mají sami provádět tu regulaci. Tam se lidé vyjadřovali velmi podobně jako u toho státu, ale ta čísla pro tu regulaci byla nepatrně vyšší, takže pro lidi je přijatelnější, když to dělají technologické společnosti, nebo spíše to očekávají od technologických společností, než od státu, což může být také překvapivé. Tak teď bych se přesunul k otázce, k problematice té digitalizace. Já tady teda jsem trošku slepý, tak úplně nevidím na ten slide, tak si to tady pustím na mobilu. Tahle čísla pro mě také byla zajímavá, ale nikoli překvapivá. Pokud se na ně podíváme, tak vlastně vidíme, že lidé zároveň říkají, že digitalizace veřejné správy je příliš pomalá. To je ten čtvrtý řádek. Zase to, je to vlastně spektrum, to znamená ty první tři modré čtyřúhelníčky jsou tedy vlastně spíše ano, nebo úplně ano, rozhodně ano. Takže většina lidí si myslí, že ta digitalizace je příliš pomalá. Na druhou stranu zase lidé žádají, a to je úplně třeba ten první slide,
že by zapojení lidí do té digitalizace mělo být dobrovolné. Takže lidé zde zjevně jakoby vnímají rozdíl mezi nějakým, řekněme, vnitřním a vnějším úřadováním, kde od toho státu žádají, aby skutečně to vnitřní úřadování, aby ty úřady mezi sebou komunikovaly digitálně. Na druhou stranu jako poměrně jednoznačně žádají, aby lidé měli svobodu v tom rozhodovat se, nakolik oni sami se digitalizují a zapojí se do té digitalizace. Máme tam jednak ten první řádek, to znamená zapojení občana do využívání digitálních nástrojů by mělo být dobrovolné. Máme zde ale i třetí řádek, to znamená digitalizace veřejné správy nemyslí dostatečně na ty, kteří nepracují s moderními technologiemi. A tam máme také nějakých přes 70-75% téměř. Takže tohle by mělo být určitě pro státní správu, řekněme, varující a lidé skutečně vnímají, že prostě lidé, že veřejná správa nutí lidi do digitalizace. Tak poprosím další slide. Tak, tady máme vlastně strukturu odpovědí na otázky. Já jsem to rozdělil vlastně podle lidí, kteří vnímají pozitivně digitalizaci, kteří vnímají negativně, nebo digitalizaci, vůbec technologie, moderní digitální technologie vnímají jako technologie, které mají pozitivní přínos pro společnost, negativní přínos a které mají, řekněme, obojetný přínos. A i tady vidíme, že vlastně i lidé, kteří vnímají technologie pozitivně, vlastně v drtivé většině odpovídají, nebo v podstatně větší části odpovídají na to, že zapojení občana do využívání technologií mělo být dobrovolné. Tady i ti, kteří pravděpodobně s technologiemi pracují, mají technologie rádi, tak tohle vnímají jako nějaký, jako poměrně z mého pohledu jednoznačný problém a žádají tedy svobodu v užívání těch technologií. Totéž pak tedy digitalizace veřejné správy nemyslí dostatečně na ty, kteří nepracují s moderními technologiemi. I tady vidíme, jak samozřejmě u těch lidí, kteří vnímají technologie negativně, tak ale u těch v tom posledním řádku, kteří vnímají ty technologie pozitivně, že naprosto zde převládá tedy to, že skutečně je tady nějaký problém a veřejná správa by ho měla reflektovat. K tomu se dostaneme, ale určitě ve větší míře pak v tom třetím panelu. Tak Jinku, nevím, jestli ještě tam máme nějaký slide. Nemáme. Tak děkuji za pozornost a přejdeme rovnou k prvnímu panelu, takže my se tady přeskupíme. A ještě předtím dovolte, abych doplnil Honzu Hynek Trojánek, který s vámi, s částí z vás byl nepochybně v kontaktu. Pokud byste potřebovali jakékoliv další informace nad rámec těch, které zatím jsme zveřejnili na stránkách Juridika Remedia, tak Hynek Trojánek, Bára Štička jako projektová manažerka týmu a Renata Kaňková jsou vám k dispozici a tady v sále máte kromě Ivana Cukera i Nikolase Dohnala, ctěné kolegy z Medianu, takže pokud budete chtít i nějaké další interpretační citace do textů, nebo pokud budete chtít v rámci těch přestávek s nimi probrat i podrobnosti k toho výzkumu, tak jsou vám také k dispozici. Ještě jednou díky za pozornost a užijme si jednotlivé panely.